To je pohled. Ty máš křivej nosánek. A ty vlasy. Nechte mě hádat. Vy máte dobrou povahu, že? Paní Alžběto, jak vlastně dáma, která se pyšní titulem nejkrásnější ženy republiky, snáší stáří? Musíte se s tím naučit žít. Když můžeš, tak mi snídej něco jiného, už na tož. Řekni to, nestice. Jsem pouze objekt své profese. Ale máš ty holky fotit. Ale jo, větši je fotíme. Ale taky s nima spíš? Jenom se prostě držím rady, kterou mi dal když jsem můj fotr. To jako všechno? A ta rada je? Everyday si zamrdej. Víš, co mě vadí ze všeho nejvíc? Nevím. Že ten Mirek je se mnou jenom proto, že jsem krásná. No to asi jo. Teď si. No, to jako jasný, že jsem. Ale že se nezajímá, jaká opravdu jsem. Hele, tak to on asi ví, jinak bys tebou nebyl, ne? Třeba já chci kabelku od Diora. A samozřejmě ji druhý den mám, ale už se nezajímá o to, co se mi na ní líbí. Prostě měl by se víc zajímat o mojí duši. Chápeš? A co s tím máš dělat? Dostat to na titulní stranu.